Dobrý den, milí televizní diváci. Ráda se s vámi znovu setkávám při sledování prvního letního zpravodajství naší televize. Pojďme se spolu podívat na novinky a zajímavosti z našeho města. Blíží se konec dalšího volebního období. To také znamená bilancování, jak jednotlivá města nebo obce za uplynulé roky hospodařily. Nejinak je tomu i v Třeboni. Ta se za poslední 3 roky výrazným způsobem zbavila svých úvěrových závazků. Na začátku současného volebního období, tedy 1. ledna roku 2011, byl stav úvěrových závazků města Třeboně v celkové výši 37 milionů 700 tisíc korun. Do konce roku 2014 z těchto starých úvěrů bude splaceno celkem 29,6 milionů korun. Městu tedy bude zbývat splatit od začátku roku 2015 8 milionů 100 tisíc korun. K tomu je třeba ještě dodat, že pochopitelně vedle úvěrů má město i na půjčku, kterou dostalo od Státního fondu životního prostředí, která je úročená 1%, a to je půjčka ve výši 54,7 milionů korun na vyřešení problematiky čistírny odpadních vod. Za tuto záležitost současné vedení města nemohlo a byla to záležitost, která byla převzata díky možná nedobrému podpisu na té smlouvě o dotaci bývalým vedením města. Výše úvěru tedy klesne o necelých 30 milionů korun. Navíc si město vzalo úvěr na rekonstrukci lázní Aurora, který bude kompletně splacen do konce letošního roku. Město Třeboň tedy dokázalo splatit celkem 119 milionů korun. Zdrojem splácení je správné hospodaření a nájemné proudící z majetku města. Třeboň tak nemusela v uplynulých 3 letech na tyto úvěry výrazně prodávat svůj majetek. Tak pokud jde o srovnání teda čísel v oblasti prodejů městského majetku, tak musím vycházet ze závěrečných účtů města, čili za naše volební období, to znamená za rok 2011, 12 a 13 byl městský majetek prodán ve výši 31,5 milionu korun. A pokud bychom to chtěli srovnat za stejné 3 roky volebního období minulého, to je rok 2007, 2008 a 2009, tak tam byl městský majetek prodán za více než 135 milionů korun. Na hospodaření města dohlíží finanční výbor. Jedná se o orgán, který musí podle zákona zastupitelstvo města zřídit. Finanční výbor projednává veškeré finanční záležitosti, které se týkají nakládání s majetkem města. A v Třeboni se vždycky před zastupitelstvem města finanční výbor sejde a vyjadřuje se k projednávaným majetkovým záležitostem a dává svým usnesením doporučení zastupitelstvu města, zda finanční výbor doporučuje zastupitelstvu města podpořit či nepodpořit, schválit či neschválit příslušný bod. Finanční výbor musí být minimálně 3členný a jeho předsedou může být pouze zastupitel. Z Třeboně Blanka Horčičková. Město Třeboň působí v Národní síti zdravých měst od roku 1994 a je jedním ze zakládajících členů. Už pravidelně se účastní mezigenerační akce Červen bez úrazu, která probíhá v řadě zdravých měst České republiky a jak už ze samotného názvu vyplývá, zaměřuje se právě na prevenci úrazů. Třeboň je účastníkem projektu Zdravé město, jehož smyslem je zapojovat veřejnost do událostí ve městě, zlepšovat život obyvatel a udržitelným způsobem korigovat aktivity, které ve městě probíhají. Právě pod patronací Národní sítě zdravých měst České republiky se Třeboň zapojila do celostátní mezigenerační kampaně Červen bez úrazů. Tato kampaně je zaměřena na prevenci úrazů všeho druhu. Můžou to být jak fyzické, tak i psychické, což mnoho lidí za úraz třeba nepovažuje, ale i psychické úrazy jsou poměrně časté, takže i na ty se zaměřujeme. Náplň programu záleží vždy na jednotlivých městech. Každé město si tedy připravuje svou vlastní kampaň. V letošním roce zaměřila Třeboň stěžejní část programu na děti a připravila pro ně akci s názvem Umíš zachránit kamaráda, která proběhla 5. června. Ve spolupráci s Českým červeným křížem, městskou policií a záchrannou službou Jihočeského kraje byla pro děti připravena
stanoviště, na kterých si děti prověřovaly své znalosti v první pomoci a učili se, co obnáší práce jednotlivých složek integrovaného záchranného systému. Další akce pořádaná při příležitosti kampaně se zaměřuje na fyzické násilí. Jedná se o přednášku Je jedna facka už domácí násilí a kdo mi pomůže? Tato přednáška je cílená pro oběti domácího násilí, ale i pro osoby, které se nějakým způsobem s tímto druhem násilí setkávají a neví, jak reagovat. Pro ně je právě připravena tato přednáška, která proběhne 24. června v knihovně v Třeboni. Ve dnech 25. a 26. června ale můžete navštívit další dvě zajímavé akce. Jednak to bude sportovně osvětová akce s názvem Golfové dny otevřených dveří pro děti, mládež, veřejnost a handicap, která představí golf jako sport pro každého bez ohledu na zdravotní stav a proběhne na golfovém hřišti u Lázní Aurora. Ve čtvrtek 26. června pak do Třeboně zavítá orchestr hudby Hradní stráže a policie České republiky. Koncert na podporu dárcovství kostní dřeně si můžete vychutnat na nádvoří státního zámku Třeboň, a to od 18.30. Z Třeboně Hanka Voborská. Pátek 11. června přijeli do Třeboně zástupci celorepublikové kampaně Cykloběh za Českou republiku bez drog 2014. Tato celorepubliková kampaň se snaží přiblížit drogovou problematiku nejen dětem, ale i celé široké veřejnosti. Cykloběh za Českou republiku bez drog, pořádaný občanským sdružením Řekni ne drogám, řekni ano životu, je svým rozsahem a intenzitou největší pravidelnou protidrogovou kampaní spojenou se sportem. Tato celostátní aktivita chce poukázat na zanedbané vzdělávání na poli drogové prevence a volá po zvýšení drogové gramotnosti a osvěty v naší zemi. Nad akcí převzal záštitu Senát parlamentu České republiky. Třeboň se mezi města podporující Cykloběh zapojila již v loni. Město Třeboň dlouhodobě podporuje tuto iniciativu bezdrogového města a už loni nás tato skupina navštívila a nám to prostě připadá správné se tomu věnovat i z dlouhodobého hlediska. Slavnostní zahájení 12. ročníku cykloběhu proběhlo v pondělí 9. června v Orlové. Tým 8 až 10 cyklistů, kteří sami žijí bez drog, urazí trasu čítající přes 1300 kilometrů za pouhých 12 dní. Celá akce bude zakončena v Praze v pátek 20. června. Cykloběžci, kteří sem za chviličku přijedou, tak jedou trasu 1300 kilometrů a dnes ráno vyrazili z Pelhřimova. Je to v denně zhruba 130 kilometrů, které urazí a propojí celkem 39 měst k tomu cíli, aby města České republiky a Moravy se stala jednou městy bez drog. Zaměřujeme se hlavně na děti a mládež. A to sice na to dostat k dětem informace o drogách dřív, než se k ním dostanou od starších kamarádů nebo od dealerů a dostanou se k ním nepravdivé informace, tak my se snažíme dostat k ním pravdivé informace o drogách. A sledujeme tím to, aby se děcka mohly sami rozhodnout, jestli drogy k životu potřebují a aby sami zjistili, že vlastně ten život bez drog je mnohem příjemnější a zábavnější. Občanské sdružení Řekni ne drogám, řekni ano životu zároveň městům prezentuje efektivní Habardu v detoxikační program pro drogově závislé, fungující výhradně bez použití náhražkových drog. Cykloběh se koná také u příležitosti Mezinárodního dne proti zneužívání drog, který připadá na 26. červen. Město Třeboň si jak pro cykloběžce, tak i pro veřejnost připravilo na zdejším Masarykově náměstí i krátký doprovodný program. Dneska nám tu zahájí program bubenické vystoupení pana učitele Lepice ze Základní umělecké školy v Třeboni. Následovat bude uvítání od pana radního Neužila a jako taká třešínka na dortu bude vystoupení taekwondistů třeboňských. Součástí programu bylo i podepsání prohlášení o postoji k řešení problematiky drog. Toho se za Třeboň ujal radní města Josef Neužil. Z Třeboně Lenka Maninová. Prohlédnout si střechy domů, ale i třeboňské ulice a přírodu z výšky umožňuje všem zájemcům vyhlídka z Masarykova náměstí. Radniční věž zde již 10 let obohacuje turistické vyžití ve městě. Výhled na krajinu okolo Třeboně nabízí ale i místním, a to každý den, včetně víkendu a svátků.
Jako každé léto zvěstuje i to letošní stánek před městskou vyhlídkovou věží na Masarykově náměstí možnost vystoupat do výšky a podívat se nejenom na město, ale také na okolní krajinu Třeboňska. Původně strážní věž patří k historickým budovám města. K domu bývalé radnice byla přistavěna v roce 1638. Její účel byl ten, že věžník, který chodil a hlídal, jestli nevznikne nebezpečí požáru, tak se podíval nahoru. Je krásný výhled z věže právě i na ty pasáže, na ty vnitřní prostory městečka, takže to měl krásný výhled na to, jestli nehrozí nebezpečí požáru v případě, že ano. Zazvonil na zvoneček a to znamenalo, že opravdu nějaké nebezpečí hrozí a znamená to v podstatě dnešní sirén nebo poplach. K turistickým účelům je věž využívána již téměř 10 let. Mimo vyhlídku slouží i vnitřek věže jako místo k příležitostným, zejména informačním a pro turisty zajímavým expozicím. V současné době se návštěvníci věže mohou dozvědět zajímavosti o senících, nacházejících se na mokrých lukách před Třeboní. Provoz věže zajišťuje městské informační centrum. Je to v podstatě úžasné místo, asi jedno z prvních míst, který vybízí turisty k tomu, aby se rozhlídli po okolí. Druhé takové místo je pak panoramatický výtah v lázních Aurora. Ale jinak z žádného jiného místa nevidíte tak krásně okolí jako z naší věže, hlavně mokrá luka, kde jsou seníky, je to opravdu krásný výhled. Ke špičce střechy věž měří 31 metrů. K vyhlídce do krajin Třeboňska se lidé dostanou poté, co zdolají přesně 100 schodů. Ze dohlédnu, když je krásné počasí, tak i na kleť je vidět a musí být opravdu slunečno. Pak vlastně vidíte směr Jindřichohradecký, trošku tam i na Novohradky, takže opravdu je to široký výhled a není vidět na rybník svět teda, to je pravda, takže když mají turisti zájem podívat se na rybník svět, tak je posíláme do lázní Aurora na panoramatický výtah. Takže opravdu v Třeboni lze z těchto dvou míst vidět úplně snad všechno. Během sezony má Třeboňská vyhlídková věž otevřeno nepřetržitě každý den, vždy od 9 do 18 hodin. Pokořit schody věže a podívat se do krajin je ale možné během celého roku. Stačí se jenom předem domluvit v informačním centru. Z Třeboně Ondřej Alexandr, Kronika. Období letních prázdnin mnoho dětí a studentů využívá k tomu, aby si přečetli řadu knih, které nestihly během školního roku. V tomto volném čase ale děti mnohdy nestíhají půjčené svazky do knihovny vracet. Městská knihovna v Třeboni jim každoročně vychází vstříc. Během letních prázdnin, tedy v měsících červenec a srpen, se výpůjční doba městské knihovny v Třeboni téměř nezmění. Znamená to, že od pondělí do čtvrtka bude otevřeno od 9 do 5, pouze v pátek bude zavřeno. To je ta změna oproti normální výpůjční době. Pro děti a pro studenty připravila knihovna zvláštní výpůjční dobu. Děti, které jsou na prázdninách, na táborech nebo na dovolené a nemají čas zajít vrátit knihy do knihovny, si mohou nechat prodloužit výpůjční dobu. Takže studentům a dětským čtenářům během posledních 14 dnů v červnu prodlužujeme knihy na celé léto až do 9. září. Děti přijdou a když požádají o prodlouženou výpůjční dobu, tak my jim ty knihy prodloužíme. Děti a studenti ale musí sami o tuto službu požádat na přepážce. Standardní výpůjční doba je jinak jeden měsíc. Třeboňská knihovna se snaží svým čtenářům vycházet maximálně vstříc, takže tuto službu umožňuje již po páté. Děti téměř všechny prodlužují a studenti tuto službu taky velmi vítají, protože mají letní brigády, napůjčují si, dejme tomu, povinnou četbu, kterou potřebují k maturitě a během toho léta mají šanci ji přečíst a nemusí se bát, že až přijdou do knihovny, budou platit nějakou upomínku. Mezi nejvíce půjčované knihy bezesporu patří známé bestsellery, sci-fi a fantasy, jako jsou například Upíří deníky. Dívky si často půjčují knihy o koních a studenti se v letním volnu připravují na další studium. Čtou především povinnou četbu. Z Třeboně Blanka Horčičková. Od června je v Třeboni otevřené místní muzeum a galerie. Jako každý rok je i na letošní sezonu naplánovaných hned několik krátkodobých výstav. Svým návštěvníkům muzeum představuje ale i obrazovou galerii a stále expozice, které se letos rozrostou o další zajímavé exponáty.
Kulturní a turistickou nabídku Třeboně obohacuje také místní muzeum a galerie. V červnu zahájilo provoz letošní sezony. Muzeum je otevřeno od 1. června tradičně jako každý rok na sezonu na červenec, srpen až do konce října. Nezměnili jsme ani otevírací dobu, bude od 10 hodin do 17 do odpoledne. Otevřeno máme každý den, to znamená i v pondělí. Ze stálých expozic představuje muzeum návštěvníkům místnost věnovanou měšťanské společnosti 19. století. V této době ve městě vznikaly nejrůznější spolky jako Sokol anebo pěvecký sbor Pěslav, který v Třeboni působí dodnes. Máme tady tradičně starou třídu, která mívá největší úspěch u návštěvníků. Chodí sem si děti kreslit obrázky do třídy a podobně. Třetí ze stálých expozic představuje historické církevní předměty. Ty se letos rozrostou o vzácný exponát. Obohacená bude expozice církevní, kde přibude úžasná památka, bude to gotická pieta, sousoší vlastně Panny Marie s Kristem na klíně z druhé čtvrtiny 15. století. Stejně jako v loňském roce je také letos muzejní galerie věnovaná obrazům a kresbám Františka Líbala. Muzeum se výstavu rozhodlo prodloužit s ohledem na 40 let, které letos uplynuly od úmrtí tohoto impresionistického malíře. Protože chceme obohatit tu expozici právě v místnosti galerie, tak se výbor spolku přátel Třeboně rozhodl, že zde vystavíme soubor loutek od Pravoslava Martínka, který působil na zdejším gymnáziu již ve 30. letech minulého století a v té době pro loutkový soubor připravil několik unikátních loutek. Mimo hlavní obrazovou výstavu a stálé expozice nabízí muzeum během sezony k prohlédnutí také několik krátkodobých výstav. V současné době v červnu probíhá výstava k 35. výročí chráněné krajinné oblasti. Hned v červenci si potom budou moci návštěvníci muzea prohlédnout staré třeboňské obchody, a to díky expozici historických fotografií. Výstava bude také doplněna o dobové oděvy a také předměty, kterých se v obchodech užívalo. Z Třeboně Ondřej Alexandr, Kronika. Zpravodajský týdeník končí. Mějte se dobře a někdy příště na viděnou.